Miloučku, není ti moc horko? Letní žár, chladu zmar, napsal poeta. Páni, smažit vejce na kameni, kdo by to kdy řekl? Milý Deníčku, dneska je takové horko, že... No tohle, to máme 408 za pouhých 17 minut. To je pozoruhodné. Moc pozoruhodné. A od dnešního rána už 7207. Vypadá to tedy na úrodný rok. Moc úrodný rok. Říkám, Azraeli, to je vrcholné dílo moderního konstruktérství, mistrovský kousek. A nebýt toho nesnesitelného horka, byla by to hračka. To je toho. To proklaté horko, ale všechno se mi to vrátí. Tenhle můj plán je naprosto zaskočí, protože tenhle plán rozhodně nemůže selhat. Představ si, Azraeli, osud šmoulů je teď v mých rukou. Brzy už žádní nebudou. To je úžasné, naprosto úžasné. To je horko. Možná, že si Polenochově vzoru taky na chvilku zdřímnou. Ach jo. Tak, Azraeli, teď už to nepotrvá dlouho. Tahle hra zbrzy přeruší přívod vody do šmoulí řeky. A ta malá všivá havěc zůstane bez vody. A až se to stane, přijdou sem nahoru. A až budou ty své malé javíčky vyplazovat žízní, tak otevřu stavidlo a všechny je spláchnu. Víš, Fešáku, mysl šmoulů se nemůže skutečně povznést, dokud nevypleníme letargii, která se v naší společnosti šíří. Tuhle jsem říkal taťkovi Šmoulovi, že stačí jenom... Několik málo hodin, Azraeli, a tohle velké dílo bude hotové. Je to pomník mé ďábelské prohnanosti. Hoří, pomoc, taťko Šmoulo! Hoří? Pomoc, kde jste, kdo? Hoří! Mám rád rychle. Vodu, honem! Mí malí šmoulové, to, co se dnes stalo, nám ukázalo naši celkovou nepřipravenost. Co by se asi tak stalo, kdyby začalo hořet například v noci? Jen si představte, co by se stalo, kdyby požár vznikl v něčím domě. Chci, abyste věděli, že za nehodu, která se dneska stala, nesu odpovědnost jen já. Když si uvědomím, co se mohlo stát chudáčku Lenochovi, až se z té představy celý rozklepu. To mám na taťkovi Šmoulovi nejvíc rád, je tak... Šmoulozní. A proto chci, abyste všichni začali přemýšlet o nějakém systému protipožární ochrany. Ten, kdo vymyslí nejlepší návrh, bude celý příští měsíc denně dostávat šmorůvkový puding. Mlsoune, tohle je snad úplně nejhloupější vynález, co jsem kdy viděl. Kdo kdy slyšel o hasicím přístroji, z kterého stříká pěna? No vážně, Mlsoune, kdybys měl jen špetku zdravého rozumu, věděl bys, že tenhle systém nemůže fungovat, a i když myšlenka hašení ohně šlehačkou... Taťko Šmoulo! Víš, trumpetko, jenom zbytečně ztrácíš čas. Já už totiž mám v hlavě plány, vedle kterých je tohle tvoje podivné udělátko naprosto k pláči. Ano, a jak jsem dneska ráno říkal taťkovi Šmoulovi, kdyby chtěl demonstrovat zbytečnost celé soutěže, použil... Taťko Šmoulo! Haló, haló, jsi tam, Šmoulo Kutile? To jsem já, Šmoula Koumák. Říkal jsem si, že bychom třeba mohli spolupracovat. Ne, díky. Já mám dojem, že mi nerozumíš. Podívej, nabízím ti svůj názor na cokoliv, co právě vyrábíš. Ve dvou hlavách je více rozumu než v jedné a... Ne, díky.
No, čau Koumáku, co se tady děje? Děje se tu to, Nešiko, že Kutil něco kutí, ale velmi nemoudře na tom odmítá spoluúčast všech ostatních šmoulů. Nabídl se mu svou pomoc, ale on že ne, že radši pracuje sám. Právě takovýhle postoj podporuje sociální odstupy, které žádná fungující šmoulí společnost nemůže dlouhodobě tolerovat. A já proto hodlám říct... Hele, Koumáku, co znamená sociální... Tak tohle je nejhloupější věc, jakou jsem kdy viděl, šprýmaři. Triumf absurdity nad rozumem. Jestli čekáš, že si ostatní šmoulové na své domy namontují takovéhle pitomé krabice, tak tě asi úplně přeskočilo. A jak to vlastně funguje? Zatáhni za tu modrou stůl. Taťku šmoulo! Nazývám svůj systém rychlý mnohopalebný hasič požáru. K obsluze vyžaduje jen šmouly na plnění kmelíků, šmouly na otáčení disku, šmouly na skákání a šmoulu, tedy mě, který odhadne vzdálenost. Sledujte! Už vím o šmoulovi, kterému tuhle báseň rozhodně nevěnuju. Moc se omlouvám, mrzí mě to, poeto, tohle jsem nechtěl. Já říkal, že to nebude fungovat, ale ty že ne, musel ses přesvědčit sám, takováhle paličatost musí dřív nebo později. Taťko šmoulo! Brzy se dočkáme, Azraeli, brzy se dočkáme. Brzy se dočkáme! Není pochyb, kdyby Kutil přijal mou pomoc, tak by ten projekt, ať je to cokoliv, byl už dávno zcela hotový. Ale on že ne, on mou štědrost zcela odmítá. Postaví to sám a my tu jenom stojíme. La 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 la. 91, 92, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a stovka. A jeden navíc pro vítěze. Nesounek, kdo pak to asi bude? Všichni říkají, že určitě Kutil. Já bych na něj vsadil. Co to zase děláš? Nedostanou všichni. Ale jo, dostanou. Mrzout pudink nerád. Ale to jen říká. Začíná vyhlašování, pojď už. Už běžím. My chceme Kutila. My chceme Kutila. Teď už není pochyb. Za vítěze vyhlašuji šmoulu Kutila. Hoří, pomoc, Taťko šmoulo! Hoří nám kuchyň. Kutile, jak to funguje? Pomozte mi s tím ke studni. Rychle s tím motorem. Ano, jen pumpujte. Ano! Co se stalo? To já nevím, je to prázdné. A studna je taky prázdná. Prázdná? Musíme to dotlačit k řece, zaberte. Všichni do práce. Aha, moje báječné pudinky. To nic, mlsoune, napečeš si spoustu dalších. Tomu nemůžu uvěřit, řeka je vyschlá. Co s tím budeme dělat? Já vím, dotlačíme stříkačku k přehradě. Bezvaná páč, moulinko. Tak pojďme. Oh, je vyschlá, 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 šmoulí řeka je vyschlá. Oh, je suchá, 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 šmoulové brzy pustí ducha, hej! Hej, rup, hej, rup! Už šmouly, kde jenom můžou být? Oh, řeka schne, schne, schne a jen tak nezvlhne. Je tady jen na jedno naplnění. To musí stačit, rychle. Ale něco mi tady na tom nehraje. Jak to, že v řece není voda? Funguje to, Azraeli, zabralo to. Brzy se sem tam nechutná banda malých modrých myší doplahočí, aby zjistila, co se děje. A jestli všechno vyjde, povede je ten jejich taťka šmoula. Tohle si vážně neumím vysvětlit, ale určitě to má nějakou logickou příčinu, že by se suv půdy... Oh, je suchá, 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 šmoulové brzy pustí ducha. Gargamel. Proč se jen nevracejí? Možná měli nějakou nehodu. To je naše stříkačka! Hurá! Tak tohle je příčina všeho. Oh, ne!
dochází nám voda! Počkej ty! Je to všechno tvoje vina, ty prokletý kocoure! Naplň tě nádrž! Už to bude, fešáku! Hurá! Hurá! Kutile, tvoje stříkačka se výborně osvědčila a proto tě jmenuji velitelem prvního žmoulího hasičského sboru. Hurá! Hurá! A kromě toho, porci pudinku navíc bude celý měsíc dostávat nejen Kutil, ale s ním i ostatní. Hurá! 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 Nemám. Já to neřeknu.